No, vítejte u dalšího klasického dne na Bali. Dneska začínáme potápěním s mantama. Já jdu najít klíč od motorky. Našel jsem klíče. Čepánka našla klíče, který mi schovala, jak už jste mohli vědět. Zdendo našel klíče. Zdendo? No. Honzíku. Zdendo. Sem. Trima kasi baňa. Standardní ráno na Bali, začínáme, začínáme potápěním s mantama. Doufám, že ji tam utopí ta manta. Si vodičku, dáme si pozomální multivitamin na cestu, aby se nám líp potápělo. A jdeme, přestaň mě srát už. A jdeme na to. Teď mám špínu v uchu. Mějte se, hele a dost. Pro ty, kdo nevíte, co jsou manty, mám to sem střihnem. Manta je takový velký, čemu bych to přirovnal. Podvodní plachta, to je úplně neškodný. Není problém se připlavat až blízko k ním. Doufám, že budeme mít to štěstí, že je potkáme, není to úplně zaručený. Dneska jdeme tady jenom šnorchlovat, nebude to scuba diving, ale já si myslím, že to bude úplně super. Dneska máme ještě nabitý plán, krásný další pláže. Jak my se máme rádi, jo? Tohle to je projev flásky. Já už strašně mám spálený záda a ty mě se za ně taháš. To je projev flásky tohleto. A teď záběr na Bruno Mars. Ahoj. Máme štěstí, tamhle, ono to odsud není vidět, ale tamhle byla manta, prejich tady je víc. Tak there is more manta, slyšel, there is more manta, brother, nikdy jsem neviděl. Těšíš se, Baru? Trošku se bojím asi. Ale já nevím, jestli pak je odsud vidět normálně. Moře byla úplně prostě černá jako černý flag. Tady, hele, vidíš tam? Tamhle. Tamhle taky. Yeah. Zážitků, to mám naprosto epický. Manty byly obrovský, bylo úplně wow. Nevím, co bych vám k tomu jít řekl. Jsou smíčko. Thank you. Chtěl být romantický a vylovit šťopánce něco na památku, taky je hezký, to říkám si. To vypadá dobře, jsem vylez nahoru a vylovil jsem jí tyhle Sauronovu prdel. Spíš vypadá, jak to vytáhl z Mordoru, tyhle. Počkej, to zkusím dát. Zlato, já pro tebe něco mám. Je to z lásky. To je právě bandína. No, já jsem se snažil. Děkuji vás. Prosím. Co tady? Půjdu ven. No, klídek.
Tě nohy. Vypadám jak křičaný. Máš epic záběr. A tvoje nohy má. That's a wrap. That's a wrap. Mm-hmm. Okay, díky, že jste koukal na tohle video a vidíme se u příštího.